a little more. Ah! Nice camo. Double. Triple malo camo, halo Hoshi. What the fuck, camo? To, co bylo, sakra Hoshi? What the fuck, okej. Okay. Nice minuto SK, ta Discord. Další dřevo je hezky paráda, krása tolik materiálu, u startu hry Hoshi. To co je za hru dneska? Halo. Mám tady 4 killy normálně. Jako asi jakože hezký, no, to je hezká hra docela. Dneska mám první hra by the way, ale tak v pohodě. Docela chill, a tady je další loot. Okej, okay, tolik dřeva, tak paráda jako jo, jakože. Konec, že ne jo. Jako když mám náboje upřímně do všeho, ale tak. Mám killy, že jo, to je hlavní, že mám killy. Ok, hoši, jdem po něm. Jdem po něm, hoši. Mám nohama, to nevadí. Lomo, co děláš? Lomo, what are you doing? Kámo, typu, co kempíš dole. Yikes. Teď ho ty na B. Kámo, kde kempíš ty vole? Kámo. A kámo. Dneska má je zcela první hra, ty kráso. Rip můj aim, rip mé prostě bildění, ale čehož, jo? Čeho prostě. Nice pas, týpku. A kámo. Jsem to dělal, dosti jíbe. Lmao. Ok, mám tady naboj poslední hoši. Vás naboj. At all. To je moc zlý hoši, to je moc zlý. Aaaa, umři kámo, nice. Elko blbej. GG hoši. Nula nábojů kill normálně. GG. GG guys. Jakože, pej tady prostě tady, že tady úplně nulový aim, nulový skill, ale chill. To prostě, první hnedka hra. Mega moc chill. Oh, no, náboje tady mám konečně. Náboje, paráda, úžasný. A teď prostě jakože, to je můj edit lidi. A ten můj aim, halo. To je tak, bedhoš normálně. Prostě, hashtag rip můj normálně, fakt že jo. Lmao. Ha kamo. Third party kamo, nice. Lmao. Kamo, hej vážně. Ale já umřel z nich. Já mám Verario. Kámo, aha. Lmao. Lmao, kámo. Megalmo. Tak já mám tady 7 kilů, mám tady plný dřevo. Hezky no. GG game. A další airdrop, hoši, what the fuck? Další airdrop, what the fuck? Tak je prosím, heves nebo prosím. Moc prosím. Tohle fakt blbá věc, huntinga. No, že ne, úplně blbá, ale prostě to se hodí. Huntinga je huntinga, tak ne. Nevadí, prej no. Prej nevadí. A mám pořád na pasti normálně, to je docela, jako bíde no, mít na pasti furt. Je pak někdo, aha, zóna kámo je až tady. Na tom bloku, halo. To co je za blbou sezóna.
To pak jen celé fakt normálně. Víš, co to dělá? Odohru to a prostě hlava a bum, a jsem mrtvej. No. Kámo, jakože, dobře. Let's be heist dneska. Why not, jo? A tady je letadlo normálně a týpce v boji. Ok, jdu k ním, jdeme k ním. Bo víte, co lidi? Mám naši plánu. Mám 200 IQ weapon. Umal. Mal jen full damage. Ok, jdeme to je. No, halo kamo, debil klubej. Ok. No. Kamo, what the fuck? Kamo, halo? Ten frér, co to bylo? Mám kamo pořád kamo lopasky normálně, hlavní pítka ročího. Tady bílej blbej. Aha kamo, má kamo legal. No sorry, kámo, promiň, kámo, týpku, ale prostě kámo, zóna je zóna, no. Zóna je hold zóna. Sorry, frára. Debílech. Rip vong docela. Docela rip, no. Chudinka. Já mám nula dřeva, cože? Kámo, co to je? Ok. Hezky veš, no. Je to Jack Jack. Aha, záda. Jakože, čelo jo. Čelo hoši jo. Je to pouze hra hoši. RPG má debílek. Já taky mám RPG kamo. Mal. Nice kamo. 200 IQ kill. Musím říct kámo, že fakt jo. Naši byl, abych je oba pickl. Ale stejně potřebuji do zóny. A je možná lepší, když ho vyrašu, prostě jednoduše. No, trefa, nice. 200 IQ trefa. Kámo, vážně kámo. Kamo, zono kamo, jako vážně. Ten mladý frér umřel prostě zóně ten týpek. On seriózně umřel v zóně ten týpek prostě a mi to můj kill. Kamo, jako vážně. Kamo, vážně. On vážně umřel v zóně kamo. Nice kamo, hoši. Mám tady o jeden kill míň. Nepravoplatně. GG hra. Počkej. Tady někdo je. Já nevidím, jo tady je.
Ciao Gamo. Tutto bene. E io andiamo a casa. Oh ma, get him hit. Come on, I can't pick ammo. No, yeah, I was lit. Nice, fourth part, nice. Oh, what the fuck is that? Now she down. Debil, cool. No. Tak já tam nebyl s tím tím. No. Not nice, Hoshi chill. GG Hoshi. Rybmatro docela. Zas ty vole rybmatro. Kamo sorry, ale musím kamo, jdu na výhru. Ok. Last guy kamo, last kamo, hello, balonky má. Dojdete Peppa Bean normálně. Ok. Děkuji do zona. Cože? Lost in Storm, halo hoši, co to je? What the fuck? Kámo chudinka.